Už druhá země se rozhodla uzákonit bitcoin jako své státní platidlo, Světové ekonomické fórum napsalo zajímavý článek o tom, že těžba bitcoinu je vlastně ekologická a máme tady zajímavé bitcoinové výročí. Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates, tentokrát je v nestandardní den, v nestandardní dobu natáčeno improvizovaně na telefon s horším mikrofonem a v podstatě bez vlasů, ale tomu se dneska nebudeme věnovat. Dneska se budeme věnovat Bitcoinu, těm tématům, o kterých jsem mluvil a zároveň taky vyhlásím výherce soutěže o Bitcoinovou knížku. Tak už to nezdružujme a jdeme na to. Úplně na začátek bych chtěl ještě jednou zmínit kryptoměnovou konferenci Cryptobite, která se bude konat v Liberci už za týden. A vstupenky jsou beznadějně vyprodané, nicméně oni nově ohlásili, že se budete moct dívat na livestream. Takže já, když to tady projedu, tak už je i zveřejněný program. Já tam mimochodem budu mít první přednášku v tom největším sálu nebo na tom největším stage už v 10 dopoledne, takže doufám, že se tam s vámi aspoň některými uvidím. A když si pak projedete ten program, tak zjistíte, že je tam opravdu dost zajímavých lidí. A potom, když si jdete ještě níž, tak tady právě máte možnost vstupenky na ten livestream, který bude právě z toho největšího stage, kde jsou ti asi nejzajímavější speakři. No a můžete si teda za 50 korun buď bankovním převodem nebo skrz Bitcoin a Lightning koupit ten živý přenos. Takže pokud jste se nedostali na tu samotnou konferenci, tak tady se aspoň můžete dívat živě. To je teda co se týče konference Cryptobite. Já když se potom posunu dál, tak tady máme graf s cenou, kdy se pořád hýbeme mezi nějakýma 38 000, 41 tisíci, nic moc nového se tam nemění. Já jsem tady minule kreslil oranžovou nějaký tady tento support, od kterého se zatím odrážíme. Zároveň bych tady teoreticky, kdybych se jako hodně snažil, tak mohl doplnit něco takového. To znamená, že tady skáčeme tady v tomhletom pásmu nahoru dolů. Takže těžko říct, jak to dopadne. Třeba bychom přes víkend ještě se mohli hýbat tady v tomhle, a pak bychom to mohli prorazit buď směrem dolů, nebo směrem nahoru. Upřímně, ale cena bitcoinu je teďka docela nudná, nic moc se tam neděje, a odráží se to i na tom, jak hodně třeba se lidé dívají na videa, jak hodně se zajímají obecně o bitcoin, protože prostě, co se týče ceny, nic se tam neděje. Když se ale posuneme dál, tak co se týče jiných dovedek, tak tady máme docela pár zajímavých. Jako první a asi to nejzajímavější je, že Bitcoin je nově ten legal tender, to uzákoněné platidlo už ve dvou zemích po Salvadoru, je to nově i Centrální nebo Střední Africká republika. Středoafrická republika se to myslím v češtině jmenuje v angličtině Central African Republic. A ta teda uzákonila Bitcoin podobně jako Salvador, je to malinkatá země, má malinkaté HDP, takže ekonomicky to není nic extra důležitého, ale znáte takové torčení nebo ten vtípek, že nikdo Bitcoin nepoužívá, jenom hekři používají Bitcoin, jenom pár lidí používá Bitcoin na žádné země, ho nepoužívají jenom jedna země, jenom dvě země, no a tak to postupně pokračuje jako domino. Takže už tady není jenom Salvador, ale máme tady více zemí. Upřímně musím říct, že o té Středoafrické republice toho zatím moc ven nevyšlo, takže já to budu ještě dále sledovat a asi o tom budu mluvit i do budoucna. Nicméně prošel tam teda ten zákon, uvidíme, jak to tam bude vypadat dále a jestli to bude mít nějaký význam v té zemi, ale když se teď podíváme na Středoafrickou republiku, tak pod měnami najdete právě i bitcoin. No a vidíte, že má teda 4,8 milionů obyvatel, ale jak říkám, co se týče nějaké ekonomické významnosti, tak je to prostě docela chudá africká země. Ale kde jinde by s tím asi měli začít experimentovat, jenom uvidíme, jestli je to výstřelek té vlády a nebo jestli to může mít nějaký dopady pro tamní obyvatele. Na to si ale asi budeme muset počkat. Co je za mě asi nejzajímavější článek týdne, tak to je tady tenhle ten článek, od Světového ekonomického fóra, což je poměrně známé médium a poměrně silný hlas ve světové ekonomice. A tady tohleto ekonomické fórum teda vydalo článek, které se jmenuje Proč debata ohledně spotřebovávání energie kryptoměnami je vlastně jako vadná? Proč je chybná? A když si to tady projedeme, tak oni tady mají několik zajímavých grafů a několik zajímavých myšlenek. To první je, že se na kryptoměny musíme podívat pohledem někoho, kdo nežije na západě. To znamená Evropská unie, Spojené státy, ty nejrozvinutější ekonomiky. Protože pro lidi mimo tady tyhle ty vyspělé státy jsou kryptoměny na jednu alternativa, která jim může přinést mezinárodní, decentralizovaný uchovatel hodnoty a peníze, které můžou používat nezávisle na tom státu, a jinak by třeba vůbec neměli přístup k něčemu, co funguje takto stabilně oproti třeba těm jejich měnám a kde se nemusí bát, že jim ten diktátor tu měnu úplně znehodnotí. No a najednou se bavíme o spotřebě energie pro něco, co může být de facto jako životně důležité pro nějakou skupinu obyvatel a nejenom nějaká hračka tady lidí ze západu, kteří to mají jako alternativní investici. Potom tady mají super, tady tenhle ten graf, který ukazuje spotřebu energie u různých odvětví. Mají tady letecký průmysl, mají tady třeba klimatizace, potom tady mají třeba sušičky, prádla, myslím, že tohle se vztahuje dokonce jenom na Spojené státy. No a potom tady mají Bitcoin, který je jednoznačně nejmenší. Oni to tady i píšou, že jenom sušičky, prádla ve Spojených státech spotřebují 108 terawatt hodin energie ročně, zatímco Bitcoin 62, takže téměř polovinu toho, co jenom sušičky ve Spojených státech. No a píšou tady o tom, že stejně tak, jako se nemluví o sušičkách, jestli spotřebovávají moc nebo málo energie, tak by se teoreticky ani nemělo mluvit o Bitcoinu. Prostě má nějaký význam, někdo je za to ochotný zaplatit, má to nějaké určité využití, tak to prostě má to využití a ta energie se na to spotřebuje. A spíš by se mělo mluvit o tom, jak je ta energie získávaná a jestli právě ta výroba energie teoreticky je, anebo není ekologická. Tohle je opravdu článek, jak kdyby ho psal nějaký zarytý bitcoin maximalista, a ne jako kdyby byl na Mezinárodním ekonomickém fóru, což je opravdu stará, zajetá, stabilní instituce, která má aspoň takhle na oko poměrně silný vliv. Když teda potom si jdeme ještě níž, tak tady zjistíme, že krypto vlastně těžba může i pomáhat právě stát se ekologičtější celému tomu gridu, celé té elektrické síti, protože na rozdíl od toho, co si můžeme přečíst v různých novinových nadpisech, tak krypto je důležitou součástí toho, aby se právě začala elektřina vyrábět více z těch obnovitelných zdrojů, protože ti kryptoměnoví těžaři můžou přijít kamkoliv a můžou tam být jako stabilní odběratel té elektrické energie, když tam prostě žádný jiný odběratel zrovna v tu danou dobu nebude. Takže to taky může být důležité, no a tím končí. Já bych tady zase nechtěl být přehnaně optimistický, prostě mohli mít nějakého stážistu, který napsal tady tenhle ten článek, protože má rád Bitcoin, oni řekli, jo, tak to tady vydáme, tak to otisknem, ale je zajímavé si číst o Bitcoinu tady v tomhletom pohledu, v tomhletom pozitivním pohledu na takovémhle webu, tady bych to úplně fakt nečekal. Takže za to jsem rád, určitě zajímavý článek. Když se potom posuneme dál, tak zůstaneme ještě právě u těžby a ekologie Bitcoinu, protože Michael Saylor a jeho Bitcoin Mining Council vydali zase kvartální report o tom, jak bitcoinová těžba vypadala právě za první kvartál roku 2022, jak moc zelená byla, jak se to pohlo třeba oproti Loňsku a podobně. A já jsem na ten livestream koukal, ale Combine to tady hezky vyskrýnoval jedny z těch nejdůležitějších věcí, které tam zmiňovali. Takže když se na to podíváme, tak bitcoinová těžba konzumuje 0,16 celosvětové elektřiny, která je vyprodukovaná. 0,16 Když se potom posuneme dál, tak zjistíme, že bitcoin je v podstatě jedna z úplně top nejzelenějších odvětví, které používají nejvíce ty obnovitelné zdroje mnohem více než Německo, Evropa, více než prostě Kanada nebo jakékoliv jiné země. Potom, když se posuneme ještě dál, tak zjistíme, že Bitcoin spotřebovává 0,16% vyrobené elektřiny, ale vypouští nebo je zodpovědný jenom za 0,08% těch celosvětových emisí. To je právě díky tomu, že je mnohem více zelený než většina zbylých odvětví. Zároveň, co je taky super zajímavé, tak Bitcoin oproti loňskému roku je o 23% více zabezpečený, je o 23% větší ten hash rate, ale na druhou stranu je o 25% nižší ta spotřeba elektřiny, protože jsme o 63% efektivnější, ty těžící stroje jsou prostě efektivnější a dokážou to zabezpečit více i s nižší spotřebou energie. A k tomu ještě jsou zelenější než kdy dřív. Takže Bitcoin je vlastně lídr ve všech těch různých odvětvích, protože má 58% té obnovitelné elektřiny. No a to je v podstatě všechno, tady jsou potom ještě nějaké jako podrobnější statistiky nebo spíš zhrnutí toho, o čem tam mluvili. Takže to je taky docela zajímavé, a tohle si většinou ve článcích na novinkách nepřečtete. No a když se posunu dál, tak tady máme jedno super výročí, které teď není úplně na den přesné, už to bylo před pár dny ale je to výročí právě Satoshiho ve chvíli, kdy zmizel z celé té Bitcoinové scény. A Alex Gladštín to tady hezky popisuje. Satoshi dal světu dva vlastně jako obrovské dárky. Za prvé Bitcoin a za druhé to, že přesně před 11 lety zmizel tu historii už asi všichni znáte, Satoshi to vymyslel, publikoval, pak o tom chvilku na těch fórech mluvil, no a pak prostě zmizel, své bitcoiny neutrácí, o ničem tam nemluví, o ničem, co se týče bitcoinu, nediskutuje a nikdo neví, kdo to je, což je opravdu vlastně silná stránka právě bitcoinu a Satoshi to udělal fakt dobře, takže už je to 11 let. To je teda ale z dnešních novinek všechno, já jsem to jenom tak rychle prolítl. Určitě dvě nejdůležitější zprávy. Středoafrická republika je další stát, který má Bitcoin jako legal tender. No a co je zajímavé, tak právě, že to Světové ekonomické fórum tady píše o Bitcoinu tímto stylem. Teď už zbývá jenom vyhlásit výherce soutěže o bitcoinovou knížku za tento týden. No a když se podíváme na cenu bitcoinu, tak ve čtvrtek, kdy jste si měli typnout, byla cena v 12 přesně 39 784 dolarů. A já už jsem si tady zase našel výherce, bylo to zase poměrně těsné, ale Milan CZ s typem 39777 vyhrává, takže Milane napiš mi ideálně na mail. Všem ostatním děkuji, že jste se zúčastnili, určitě se zúčastněte zase příště, protože další soutěže budou následovat. No a to už je z tohoto videa fakt všechno. Pokud se vám líbilo, tak mu jako vždy dejte like a odebírejte tento kanál, pokud náhodou ještě neodebíráte, ať vám nic nového neunikne. No a já se na vás budu těšit. Buď na kryptobajtu v Liberci, osobně na kryptoměnové konferenci, anebo u nějakého dalšího videa. Díky moc, že jste se dívali a mějte se fajn.